Čau, já jsem Rusmeky, já vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tam máme video z fanouškovské postavy a dneska, jak už z názvu můžete vidět, to bude pravděpodobně poslední video z této postavy, protože fakt nestíhám to klikat, teď ještě jak je léto, tak jsem rád venku a fakt nestíhám klikat ty postavy všechny, takže tohle je jedna z těch postav, kterou nějak nehrotím, takže tuhle tu přestanu hrát a tak jsem se rozhodl, že natočím video, že si to aspoň naposledy trošku tady užijem, nahodíme ještě aspoň okřídle nějak a zkusíme sundat nějaký podzemí. Každopádně já budu moc rád, když na to video hodíte like, tak tež budu moc rád za odběr. A poslední dobou ta aktivita docela klesla, což si vůbec nedivím, protože je právě to léto. Já taky teď skoro na videa žádný nekoukám a naprosto to respektuji. Ale zároveň pro ty, co chtějí nový videa a nemají co dělat, tak pro ty tady jsem a budu pro vás natáčet nadále, ale ta aktivita ode mě bude taky trošku menší. Dejme tomu 3-4 videa do týdne, já si myslím, že to je pořád docela dost. A jo, to bylo asi tak všechno. Určitě dodržujte pitný režim, protože venku je fakt hic, jako co si budem. Takže určitě dávejte na sebe bacha a to je asi tak všechno. Můžeme jít rovnou na to, tady to hodíme do záchodu. Jo, omlouvám se všem, s kterými jsem tady hrál v cechu. Pravděpodobně vůdce dostane buď to Feyenoord a nebo nevím ještě. To se ještě tak rozhodnu. Každopádně já tu postavu ještě jako, nebo přestanu ji hrát, každopádně takhle, ale nebudu ji nějak mazat nebo něco, jo, prostě někoho teda vůdcem a potom jenom na něm, jestli mě vyhodí třeba z cechu nebo tak, já jako odcházet nebudu. Ale asi tak, jak probíhá Gold Event, což je za mě jeden z nejlepších eventů, což je paráda úplná. A my si takhle vylepšíme hezky sílu, tak paráda. No, a nebo jen do podzemka, zkusíme třeba tady stivýho vampíra sundat, jestli bychom mohli. Jinak jsem postříjený, takže parádička. Přijmi, že jsem zase úplně přesvícený, takže to trošku stáhnu. Jo, dobrý. Jo, moje osvětlení, jo, to je prostě pecka, no. Já tady používám takhle lampičku hezky. Už bych to mohl upgradenout, ale určitě plánuju i jiný content, ale pořád přemýšlím, co bych tak mohl natáčet. A pravděpodobně bych teda v budoucnu začal točit videa o hudbě, no, nějaký. Třeba zajímavosti o nějaký kapele a takhle. Já jsem si myslel, že by to mohlo být fajn, zase by to přivedlo nějaký nový publikum. Každopádně Shake bude vycházet furt, to se vůbec nebojte. A uvidíme, jestli dáme aspoň tady nějaký podzemku, když tak se podíváme ještě i na ostatní postavy, to se vůbec nebojte, musíme se kouknout i někam jinam. No a tohleto bychom jako teoreticky mohli dát, jako tam jde o to, že on se nám hrozně krát vyhne, jo, my se trefíme třeba dvakrát do něj. Pojď, krásu, tohle jako mohlo padnout. No máme ještě 4 houby, já to tam naházím už všechno, už ty houby na nic nepotřebuju. Ještě bychom, teda teď jsem mu za hodně, ještě bychom tam mohli zkusit tady klauna vtip opleska. Je dole, paráda. Ta je 161, pecka, tak to můžeme prodat. Mohl jsem to hodit do kotle, nevadí. Slepý brhač nožů je taky dole, let's go. OK, tak tady možná by to bylo lepší, ale dali jsme tady 2 podzemí, tak to jsem vůbec nečekal třeba. Bestie jsme skoro taky dali. No, jsme ta 163, tady ta asi končí naše cesta. Skončili jsme na pozici 397, což si myslím, že není vůbec špatný s tímhle levelem. Mohli bychom být podle mě třeba ještě od takových 100 pozic vejš, myslím, že bychom mohli být. Moc jsem si to tady s váma užil na serveru, ale i teď prostě v tom chatě není skoro žádná aktivita a pomalu to tady umírá, dost lidí už tady ani nehraje, takže já si myslím, že je nejlepší přestat nejlepším a potřebuji fakt omezit ty postavy, vidíte, mám jich tady teď 9. Tím, že jsem přestal hrát i toho Battlemagia, takže to už jich teď budu mít jenom 8. Potom tady mám tuhle postavu, kde uděláme ten světový rekord. To už si myslím, že tak v dohledné době bychom mohli udělat. Nesekal jsem tady ani žádný podzemko, takže to bychom si tam rovnou taky vyklikali v tom videu. A ty si potom tady zbavím taky rovnou. Takže to už budu na nějakých 7 postavách. To už je pořád lepší než 9. Pak ještě plánuju, že možná něco udělám s Tureckem, protože tady jako jo, je tady prostor pro zlepšení, být třeba někdy třeba 9. na serveru, jako je to možný, ale ve finále to prostě pro mě asi není nějaký jako fakt cíl, co bych chtěl dosáhnout, no. Každopádně já jsem přesvícený úplně jak blázen, tohle musí,
tohle musí stát. Jo, myslím si, že takhle to bude mnohem lepší. Yes. Tak a my teda ještě mrkneme na ostatní postavy. A tady na Turecku můžu zkusit tak nějaký podzemko. Protože mám full elíky. No, tak to by se mohlo, co? Spojit ten level, kdybychom doklopili na tu 345, to by nebylo vůbec špatný. Jak zároveň probíhá i event na mazlíčky, takže určitě na mazlíčky taky mrkněte trošku. Můžete je nakrmit až 9krát za den, což je úplná pecka. A určitě na to nezapomeňte. Já jsem to třeba včera zapomněl úplně. A mám tady dost hub, jo, 75 hub je fakt hodně, si myslím. Na to, že je to free to play postava. A ty, co by se mohli dělat? Joffreyho taky nedám. Ty krásu, tady asi nedáme nic. I když... Ty jo. Klid. Ne, ne. 351 tisíc mám nechal. OK, to je hodně málo. Ty krásu, tam to mělo padnout. No nevadí, tak se podíváme ještě tady do stinýho. Tady máme šestku. To si myslím, že asi spíš ne. Ty krásu, ale já se netrefím asi ani jednou. No jednou jsem se trefil. Dvakrát jsem se trefil. Já se na to nemůžu dívat. Nedali jsme to. Hej, ale kuníku to vzal mega pěkně. No ale já nic prostě neberu. To teda čumem. OK, dáme ještě třeba 5 hub. A je dole, pecka. No, 345, krása, ale tuhle postavu zatím budu klikat, to jako určitě, protože pořád je to pěkná postava, jako 345 neuděláte jen tak, jo. Takže asi budu mít 7 postav, což si myslím, že se dá, no, nějak, potom, až budu se učit třeba na maturitu, tak budu klikat třeba jenom S34, TV2, S8 a V37, jo, maximálně. Jo, možná pojedu jenom S34. A v ostatní třeba tam jenom vlezu jednou za den, no. Asi tak, nevím jak to bude vypadat. Každopádně zkusil bych rovnou i Bena Utrhovce, ale tady si myslím, že to ještě má čas. A nějaký tornátko bychom nějaký mohli dělat, ne? Jedno aspoň. OK, 65 hub, necháme to takhle hezky, pěkně. Paráda. Tak dáme si tady 3-minutový quest a mrknu na S8, tady mám full elíky. A takže by se tady taky mohlo něco vymyslet, protože když máme full elíky, tak to musíme využít, to je jasný. Tak, tohle jsme prohráli, OK, to se docela divím, většinou ho porážím. A pevnosti, trošku jsem doufal v ten velký LEGO game, ten by se hodil jak nevím ani co. A můžu zkusit nějakou zautočit, protože nemám suroviny ani na game. No, bez dva. Dobrý, chce se mi... Ježišmarja. Ano, omlouvám se všem, co tohle video mě je ve sluchátkách. Fakt sorry. Tak tohle to přeskočíme, potřebujeme nějaký goldy, aby jsme mohli najít nějaký suroviny. Pojď, dej mi něco. Milion, pecka, milion chcem, milion berem. Tak a rovnou můžeme tak kopat gem, paráda. No teda s těma surovinama jsem na tom fakt bídně, wow. To je moc dobrý teda. No, hodíme se tady quest, paráda. Mám 12 zub, takže bychom nějaký houby mohli zkusit. Tornádu tady mám kocoura boták, což je var. To se mi vůbec nelíbí. Zkusil bych radši bleší trio. Co ty na to? Ty krásno, 122 milionů, OK. Not bad. Jen mu dej. Dej mu něco. Ty krásno, pěkný, ale kryt. To já si myslím, že tady kdybych hodil 3 kryty, tak vemu třeba 180 mega. Nevím, že to jsem snad ještě nikdy neudělal. No. No já hodím vždycky jenom jeden, ale ono by to tam podle mě padlo jako. Kdyby hodil 60 mega, 70 a 80, to bych pomalu vzal i tohle. Pojď. Ty krásu, 118 mega. Ale jako jo, vzal jsem jako jak svině, jsem tomu vzal. Wow, hustý. Jako to já tomu beru neskutečně, to ještě Marek kdyby vzal tolik. Marek pěkně, ty krásu, škoda, že dostal kryt. Kunigunda, pojď, to jsou dva kryty. Jeden kryt. Jeden kryt! Let's go, je to dole. Pecka, no tak takhle se mi to líbí, krása, no. Paráda, tady máme epic. No, co je zatím? Sešívaný velitel, no. Necháme to být, 5 hub si nechám, ale mám z toho radost, kde jsme docela velký podzemkou, tak to je paráda. A ještě mrknem na TV2, kde sice nemám eliky, ale udělal jsem dneska 409. Takže taky dobrý, parádička.
dáme si takhle, vylepšíme se hezky sílu, něco bychom mohli zkusit, ale bez těch heliků to nebude. No, houby se necháme. A já bych to tady ukončil, já doufám, že jste se video užili. Doufám, že na mě nejste naštvaný, že jsem tuhle postavu teda skončil. Ani jsem nesplnil ani jeden z těch cílů, jo. Byly tady cíl 300 levelů, top 3 cech, máme cech na sedmičce, ok, to není vůbec špatný. 300 level já nemám, mám 163 za nějakých, nevím jak dlouho tu postavu hrajeme, docela dlouho, takže nic extra. Top 100 taky nemáme a 90% album ani omylem. Nevadí. Každopádně mega jsem si to tady užil a máme tady vlastně start 8.4. no, přes 2 měsíce tu postavu hrajeme, to není úplně nejlepší, no. Tak jo, mějte se krásně, budu moc rád za každý komentík, u minulého videa nebyl ani jeden komentář, což to se možná za celou dobu ani nestalo, takže určitě utíkej tam napsat nějaký pěkný komentík a já se budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj, haha.